Christos, how much do you evaluate 3 points from the game, which was 0-2? I think it's a great fight from us. We don't start so good, and we said to ourselves before the game that we go out with the same energy and play that we did on Thursday, you know, and unfortunately it didn't happen, so we were down 2-0 after 10 minutes, but I think it was great from us, the fight we showed. The fans were there 90 minutes, and we never give up, and we show our team spirit from minute 10 to 95. Try to describe your goal. It was quite nice ball from Matthijs, do you agree? I think, you know, I had the ball in the situation in the middle, and I made it. I came open and I played Matthijs in the space, and I just saw a little bit space in front of me, and I just said to me, like, the coaches always tell me to go and join the box when I have the chance. So I just said, I was waiting for this moment the whole game today. I hope to find one opportunity for a shot or something like that, because I wanted to score today. So I was happy I did this run, and Matthijs played me perfectly, and everything went like I wanted in this situation, and very happy for the goal, and of course match winner, and we got the 3 points in the end. You enjoy the goal celebration in front of the fans, right? Yes. I always love it, you know, to score in front of them. You know, it's amazing feeling for us. You know, like every player who scores, you know, I think they enjoyed it, and I love it. I love to score to make our fans happy, myself, my teammates, my coaches. So it's always a pleasure. What kind of feeling is to be 2 goals down after 7 minutes of the game? How is this possible? You don't expect it, you know, you get a little bit shocked, you know, but I think we show, like, we know we are Slavia, and we know that we can turn every game around if we really trust each other and just go for it, you know, and show what we can do. And I think we did that after the 2-0. I think we woke up a little bit, and of course hopefully it never happens again, you know, but it's good from us to show that we can, like, turn, like, when we are on 0 to go to 100 again and push each other to get better. Did you remember the Olomouc game from last season? It was quite similar situation. Yes, to be honest, I had it a little bit on my mind when we were working in for the halftime, you know, that of course this can turn, you know, and like I said already, we are Slavia, so we can turn it against everyone, you know. So yeah, just happy for the 3 points. Before the national team break, this is very important win. Do you agree, after 2 league draws? Yeah, I think this is important for us to get back on winning ways, not only in Europe but also in the league, you know, and it's important to us to just get this good feeling of the 3 points. I know it was not the best match after what happened in the start, but we have this positive feeling, and we are happy also from the Europa League game. So we just now take the national team break. The players who go national team stay there, the others focus and relax and get ready to, when we come back, you know, keep going with these wins. Zápas by som zhodnotil asi tak, že príšerne začal a nádherne skončil, takže za to sme strašne radi. Som za šťastný za celý tým, aj hrdý na chalanov, aj vlastne na celý tým, že vlastne takto sme k tomu pristúpili a v takto ťažkom zápase, ktorý sa takto zle vyvíjal, dokázali uhrať 3 body a to ma veľmi teší. Díky za hodnocení, Lukáš Michalík ako první. Dobrý večer, Ivane, gratuluju k výhře, předpokládám, že ste si asi hodne oddychli, je to tak? Oddychnutý sa určite necítim, lebo to bol naozaj veľmi ťažký zápas, ale ako samozrejme po konečnom výzde sme si vydýchli, lebo sú to strašne cenné 3 body a zvlášť po tom priebehu. Ešte môžu po 8. minúte, to bolo už 0-2 z vašeho pohľadu, tak čemu pričítate ten nepovedený úvod? Hovorím, možno sme neboli úplne nadstavení, úplne dobre na ten zápas a Liberec do toho skvele vstúpil. Mal veľa odrazených lôpt a vytvoril si taký nejaký tlak, dával tam centre, nám to tam padalo z jednej strany do druhej a z toho tlaku prišli 2 góly. No, tak hovorím, možno taká nejaká nekoncentrovanosť, ale o to viac si cením, že sme potom k tomu takto, že sme to dokázali otočiť a že sme to preklopili na našu stranu. Jak dôležitý podľa vás byl ten snižujúci gól, pretože vy ste pomierne brzy odpovedeli na ten 2-gólový náskok Slovanu? Presne to si myslím, že bolo veľmi dôležité, lebo v odzovka sme dostali ten zápas ako keby
na 1-0 a určite nám to dávalo takú nejakú psychickú väčšiu silu a pohodu, že to môžeme zvrátiť. Hodně emocí vzbudila ta penaltová situace po změně stran, kdy Mick van Bieren vyrovnával. Tak viděl jste tu situaci? Víte, co viděl jsem, iba že se tam nějak podržala lopta, ale konkrétně jsem neviděl, co se tam přesně stalo. Do reprezentační pauzy půjdete s Mankem 2 body na Spartu, tak předpokládám, že to jste chtěli před tímto zápasem. Samozřejmě, to vedeli jsme samozřejmě, jak Sparta hrála a to bol určite náš cieľ, získať 3 body. To bolo pre nás podstatné, čo sa vlastne udeje. V iných zápasoch to neovplyvníme, ale toto sme mohli ovplyvniť a sme radi, že to sa nám podarilo. Díky, ešte nejaký dotaz na Ivana? Jestli ještě můžu, trenér Trpišovský do tohoto zápasu udělal jen jednu změnu sestavy oproti tomu debaklu, který jste předvedli ve čtvrtek, tak mohlo vám to taky trochu pomoci třeba v těch kombinacích na hřišti, že jste byli, dejme tomu, sehranější, protože dřív těch změn bylo více? Samozřejmě asi mohlo to zavažit nějakou úlohu a určitě asi trenérský tým chcel využít to, že jsme hráli dobře, že se nám ten zápas vydaril a byli jsme také nějaké pohodě a určitě to chcel prenést do tohto zápasu, takže asi proto bylo povedzme méně změn a samozřejmě začátek nám nevyšel podle představ, ale konečný výsledek je tak, jak to, co jsme si želali, takže to hodnotím pozitivně. Jestli ještě můžu, ve čtvrtek vysoká výhra v Evropské lize, dnes vydřené vítězství v Liberci, hodně důležité, tak nemrzí vás, že teď bude reprezentační pauza trochu? Ťažko povedať, tak to nad tým nerozmýšľam, ale vedeli sme, že ten zápas bude úplne iný a že si to tu budeme musieť odbojovať, takže ja osobne sa teraz aj trošku teším na tú reprepauzu, zase zmením trošku prostredie a chlapci si možno oddychnú, budú mať čas potrénovať a pripraviť sa na ďalšie pokračovanie v lige. Ja si myslím, že celkovo sme videli vlastně nadstandardní ligový zápas, kde vlastně padlo 5 branek, byla vlastně spousta šancí na obou stranách i takových rychlejch přechodů směrem nahoru dolů, takže myslím si, že prostě za mě nadstandardní zápas, který měl dobrou kulisu, který mu přispěli oba dva ty týmy, určitě herní kvalitou, skvělý hřiště, skvělý trávník, takže na začátku jsme vlastně rychle inkasovali 2 góly, mohli jsme dostat i vlastně další gól, Liberec dostal rychle do vedení, byl vlastně u všeho dřív, u všech míčů, sbíral vlastně druhý míče, pak nám dal vlastně poutu druhý gól a takže pro nás špatný vstup, si myslím, že důležitý pro nás byl ten gól na 2-1, vlastně rychlej kontaktní gól, který nám pomohl do toho, se rychle do toho zápasu dostat, pak bohužel ta další vlastně šance skončila na tyči a v tom druhém poločase si myslím, že se nám podařilo prostě postupně se dostávat do většího tlaku a ten zápas byl určitě náročný běžecky, protože hrálo se hodně čistého času, v podstatě skoro 55 minut čistého času v tom zápase, což umožňovalo tyhle ty situace, tu určitou roztrhanost toho hřiště a udělalo z toho zápasu zajímavý utkání, ale samozřejmě to oba dva ty týmy stálo dost sil, nám pomohli ty střídející hráči, kteří přišli na hřiště a samozřejmě ten styl Liberce, takový obětavý, přesouvací, je stál taky hodně sil, takže prostě myslím si, že na konci se z toho 2-2 objevily vlastně situace na obou stranách, kdy oba ty týmy mohly dát vítězný gól a naštěstí jsme ho dali my vlastně po krásné akci vlastně až vlastně v podstatě do kuchyně a podařilo se nám pak v tom závěru už ten zápas udržet a nestalo se nám to, co loni tady, že jsme dostali vlastně v nastavení ten gól potom, takže tentokrát se nám to podařilo dobře dohrát do konce. Pro ty týmy nebo pro ty trenéry je to takový zajímavý zápas vlastně nebo v našem případě od první minuty v podstatě, kdy jsme se dostali do té 2gólové ztráty a do té nepříjemné pozice, pak celý zápas vlastně se snažíte dotahovat, což se vám na konci povede to vlastně otočit a pak samozřejmě čekáte to nastavení, kdy se stane to, co se stalo loni, že z nějakého tlaku nebo nakopnutého míče dostanete gól, nebo to, co se stalo dneska, co jsme nevyužili, jít do nějakého breaku, který můžete jít sami na bránu, takže je to hektický do poslední vlastně vteřiny, máte vystřídáno
a v podstatě už jenom tam soupeř ještě pak měnil na konci rozestavní, dával tam ještě vlastně nový hráče, takže trošku my jsme tam s tím ještě hejbali vlastně s Tyžanem na šestku na ty nákupy, aby se nám nestalo to, co loni Solatun Jim a samozřejmě už si spíš přejete, aby byl konec, aby se nestalo něco jako loni, nebo nebyla nějaká červená karta nebo nějaký zákrok. Tak celkově bych řekl, přičítám to samozřejmě těm chybám, kterými jsme tam udělali. Na druhou stranu vlastně takovému kvalitě Liberce, dobrému vstupu Liberce do toho zápasu. To já si myslím, že je to to, proč my někdy měníme ty hráče po tom čtvrtečním zápase, a to je z toho důvodu, že ten druhý tým nehraje a vy na začátku toho zápasu prostě ztrácíte v nějaké akceleraci a dynamice a v těch prvních krocích, což bylo vidět na začátku toho zápasu, kdy Liberecký byli už jeho dřív a i tak třeba rychlí hráči jako Douděra nebo Masopust nebo Provod nebo Holeš, tak prostě jsou pozdější v těch soubojích, ztrácí v těch běžických situacích, takže tam si myslím, že nás Liberecký prostě měli daleko lepší pohyb a byli u všech druhých balnů dřív a z toho si vynutili ty situace, ať už pak standardky nebo ten out, ze kterého padl vlastně druhý gól, takže přičítám to hlavně kvalitě Liberce a takovýmu živýmu prostě pro pojetí, kdy my jsme se dostali pod tlak tím, že jsme jim prostě nestačili v dynamice na tom začátku toho zápasu a dostali jsme se pod tlak a z toho tlaku jsme udělali samozřejmě ty chyby, které jsme udělali u prvního gólu, jsme prostě mohli dostat jednoduše balon vlastně z vápna, zase jsme ho vlastně nalili soupeři místo toho, aby jsme ten balon dostali rychle ven a po druhý vlastně z autu, o kterém jsme věděli, o který jsme se chystali a stejně toho hráče necháme odcentrovat a ještě necháme vlastně Prezla zavřít zadní tyč, takže určitě ubránitelný obě dvě situace, ale vyplynuli z toho takového kvalitního nástupu Liberce a takový toho rychlého přistupování, kdy u nás byly rychle. Bylo to tak, protože ten výkon fakt byl nadstandardní a byl velmi dobrý a pak je vlastně následuje repre pauza, takže my jsme chtěli nechat ten úspěšný tým, chtěli jsme do toho dobře vstoupit, mělo to i takovou mezi sebou chemii ve čtvrtek, i takovou sílu na standardky, na typologii toho zápasu, který jsme tady čekali, takže nechtěli jsme do toho moc šahat. Vlastně ta jediná změna byla vynucená, že vlastně Dumy Tresku vlastně včera onemocněl, že tam máme nějaký hráče trošku nastydlí a Dumy včera vlastně už před tréninkem z toho vypad kvůli teplotám, takže šel Lukáš Provod. Pak jsme trošku zvažovali ještě změnu na tom druhém halfbacku, po případě u těch útočníků, třeba u Mojmíra, který ve čtvrtek vlastně hrál celý zápas a měl skvělý čísla, ale chtěli jsme spíš podržet to, že budeme dobře na tom balonu, dobře vstoupíme do toho zápasu a vlastně to měl úplně opačný efekt. Já jsem ho upřímně neviděl ani teď po zápase, jsem ho neviděl, neviděl jsem ho ani v Reálu, protože vlastně to byla situace tam vlastně v chumlu hráčů a je to podobné jak se Spartou, vlastně ta ruka Ogbua, kdy jsme se taky sedě rozhodčí podíval, vlastně my jsme vůbec nevěděli proč, takže já jsem tu situaci ještě vůbec neviděl, ani v Reálu jsem ji neviděl. Musím pochválit nejenom za ten gól, ale za celkově za tu aktivitu a za ten výkon, protože to byl hlavní motor toho týmu. Myslím si, že na Konrádovi bylo vidět prostě první půli, že není ještě zvyklý odehrát v takovým tempu ty zápasy rychle po sobě, že běžecky to nedostal jsem prostě moc do té hry. Dneska to bylo hodně na Zafim, ani Ousky mu se dneska moc nedařilo ve středu hřiště, nemá spíš pomáhal takovou poziční hrou a s odraženýma balónama a chytáním těch rychlých breaků, ale do té výstavby moc silnej nebyl, což byl Zafé a já jsem o tom mluvil ve čtvrtek, že on nám přijel vlastně z nároďáku s nějakým limitem, který ho limitoval a hlavně pohybově a v soubojích a teď už bych řekl, že je v pořádku a tak jak hrál dobře ve čtvrtek, tak dneska na to navázal. Já paradoxně jezdím rád na sever, protože to mám kousek a tady v Liberci jsme působili a i na severu, vlastně směrem na sever bydlím, takže já jsem vždycky šťastný za ty zápasy na severu Čech, ale bohužel dvakrát se nám to nevyvedlo výsledkově, dneska ano. Ale je to hodně důležitý. Já už jsem, myslím, že jsem to říkal i tady, že to hřiště bylo skvěle vlastně připravené. Dneska fantastický hřiště, který si myslím, že přispělo
právě ke kvalitě toho zápasu, že tak jak třeba v Teplicích to hřiště bylo vlastně úplně suchý, tak dneska bylo perfektně připravený a z toho právě byl ten rychlej fotbal, nejenom, že je rychlá kombinace, ale hlavně rychlý to vedení těch hráčů vlastně v tom driblingu, kdy se jim ten balon vlastně nezadrhává pod nohama, ale rychle ho vyvedou nahoru, takže myslím si, že je to hodně důležitý, že samozřejmě já mám tu osobní zkušenost tady odsaď i za ty poslední sezóny, já si myslím, že poprvé snad co se Sláví jsme tady na podzim, většinou jsme tady vždycky byli na jaře a je to obrovský rozdíl, když se vzpomenu na ten stav té hrací plochy loni před loni, tak je to obrovský posun a samozřejmě my tím stylem, kterým chceme hrát, tak je to určitě pro nás výhoda. Myslím si, že ano. Myslím si, že hlavně bylo důležitý, že vlastně z té první šance jsme dali gól, což je vždycky pro ten tým důležitý, jako i psychicky a i kor za tohohle toho stavu, že si tu první šanci vypracujete po hezký akci a dáte gól, když tu šanci neproměníte, tak samozřejmě víte, že na ten tým to má trošku horší dopad. I víte, že ty další šance třeba jich tolik nemusí přijít a my jsme tu první šanci vlastně hnedka proměnili, což si myslím, že byl třeba rozdíl právě proti těm předchozím zápasům a ve čtvrtek to bylo vlastně podobný a samozřejmě, když ještě ty hráči, kteří třeba dlouho nedají gól, ho dají jako právě Šrancik ve čtvrtek a dneska nebo Mik, tak pak těch výkon samozřejmě logicky jde strašně nahoru jako u každého hráče, takže musím speciálně Mika dneska, tak jak se mu nedařilo moc v poslední době a neměl úplně formu, tak dneska to byl excelentní výkon od něj a jsme mu říkali v kabině, že to je nový Linži, nový Žolík vlastně a přines to nám prostě obrovský elán a obrovský vzruch na to hřiště a dynamiku a byl prostě hrozně nepříjemný, rozběhal nám ten tu obranu, takže výborný výkon od něj. Jak se to vezme, to spíš bych viděl, jak říkám, tam některý hráči jsou nemocní, to je Sinian, ať je to právě Dumitrescu, myslím, že i Konrád Volem, jak jsem ho viděl, takže to by byla spíš otázka, to bychom odpověděl za týden, v jakým jsme stavu. Každopádně je to tak, jak to je, my paradoxně vždycky v té, to je vždycky říkám, vždycky končí sezóna nebo je reprepauza, tak my jsme v tom největším fouzovkách laufu rozjetý, takže samozřejmě i tím, jak máme teď ty výsledky, jak ten kádr byl pohromadě, tak bychom určitě chtěli hrát dál. Na druhou stranu je to zase možnost pro to srovnat ty hráče prostě tréninkově, který tady zůstanou. Kdybych se mohl vydat, tak bychom hráli dál, protože nepotřebuji nic dotrénovávat ani někoho dolečovat, ale prostě tak to je, takže na druhou stranu já si odpočinu přes víkend, že se podívám v klidu na repre, jak už jsem o tom mluvil, fanouškovskýma očima, bez nějaký přípravy a bez hledání nějakých chyb a toho, jak se do soupeře dostat, takže spíš je to pro nás pro realizák, že si užijeme nějaký mezinárodní zápasy a bude čas se třeba pojít na nějaký nový hráče nebo na kluky, kteří jsou na hostování, takže spíš člověk využije ten čas na to, že se podívá na ty fotbaly nebo na hráče na hostování, na který není tolik času. Fotbalový hodnotím velice dobře, protože si myslím, že v té lize jsou skvělý zápasy, ta liga je dramatická, je tam spousta skvělých zápasů, myslím si, že se udělal dost takový třeba protilonský sezónám i velký posun ohledně servisu pro ty diváky, ohledně prostě návštěv a všeho, samozřejmě uvidíme, jak to teď bude pokračovat s tím zhoršujícím se počasím, ale myslím si, že ta liga nabízí spoustu, je tam bych řekl i takových nových zajímavých hráčů, i trenérů, že je spousta už víc takových zápasů, kde padne hodně gólů, takových zajímavých utkání, takže celkově to hodnotím velice dobře ligu, když se teďka o tom bavím. Nás osobně, samozřejmě jsme sice bez prohry, ale třikrát jsme ztratili v těch zápasech, kterých jsme ztratit nechtěli, to nás hodilo do toho rubodivýho manka, který máme, takže zase samozřejmě jsem o tom mluvil loni a myslím si, že to tak bude, že ten čas ale bude hrát trošku pro nás, protože my jsme prostě v létě přišli o tři hráči, kteří vlastně jdou Champions League a přišli nějaký noví kluci, který nám postupně se zabudovávají a už nám pomáhá jako třeba Dumitrescu nebo Valem nebo Tyžany nebo Chytil Ogumbaj a tak dál, takže si myslím, že ten čas hraje zase pro ten tým, že si trošku zvyká a si na sebe i ty hráči, takže samozřejmě nás to mrzí, chtěli bychom být na prvním místě, na druhou stranu si myslím, že ten tým prostě během té sezóny půjde výkonnostně nahoru.